Nová cyklostezka mezi Kosponosy a Mladou Boleslaví byla oficiálně uvedena do provozu. Vede kolem zahrádkářské kolonie na Borku a byla spolufinancována z prostředků Evropské unie v rámci integrovaného plánu rozvoje území Mladá Boleslav. Ten je vymezen mimo Mladé Boleslavy i pro okolní obce, včetně města Kosponos. Tady ten úsek tady chyběl, když se podíváte, tak před pár lety, vlastně, když jste chtěli na Bradlec, tady pod Borkem jít nebo směrem do Kosmonos tady v tom úseku, tak jste mohli jít jenom po silnici, nebylo tady osvětlení, nic. A teď vlastně se bezpečně dostanete ať už pěšky nebo na kole tady po té cestě, kam potřebujete. Takže já jsem za tenhle úsek jsem opravdu rád. Zároveň propojuje ty místa, která už jsme tady ve spolupráci s Kosmonosy a s Bradlecem udělali v těch předchozích letech, to znamená Bradlec, Kosmonosy, cyklostezka a pak směrem tady k Tesku, kde to navazuje na tu páteřní síť, kterou my postupně budujeme v Mladé Boleslavi. Nový úsek v celkové délce 1,65 km zajišťuje větší bezpečí také pro chodce. Jeho převýšení činí 27 metrů, což je výška 9-patrového domu. Proběhla tady spousta nehod, které tady byly, takže ten úsek, který tady byl velmi nebezpečný a dostali jsme se do určitého tlaku i ze strany občanů, museli jsme nějakým způsobem reagovat na vznikající aktivity, které v Boleslavi právě těma cyklostezkama propojily různá místa města. Tak mi vznikl takový nápad zhruba před nějakými 6 lety, tudíž za stávající vedení prostě města, které udělalo zlomové rozhodnutí, a to připojit se k projektům, které v Boleslavi formou cyklostezek propojily různé části města i přilehlých obcí. A podařilo se teda dotáhnout tady ten projekt do úspěšného a zdárného konce. Stavba cyklostezky stála 10 milionů korun. 85% nákladů pokryla dotace z prostředků Evropské unie. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.